Alan. Je silnej, kom, dobrej. Je poprvé někde jinde, ne? No jo, ale je dobrý, to je dobrý. Koridor má let. Aha. No bude mít 5. No, tak to je stejné všem. To bylo všechno vypadá. On vždycky, než se rozeskáče, nebo vždycky, on zatím moc neskákal. To jsou takový začátky všecko. Mm-hmm.